Vážení spoluobčané, dobrý den. Dobrý den. Tak jako již tradičně nám dovolte říct několik slov k tomu, co se odehrálo v minulých dnech a týdnech a k tomu, co nás v nadcházející době čeká. Rada města vyhlásila druhé průběžné kolo grantového systému podpory kultury města Velké Mezříčí. V základním rozpočtu jsme schválili částku 500 000 korun a dosud bylo vyčerpáno pouze 53 000 korun. Na základě doporučení Komise kultury a cestovního ruchu a v návaznosti na úsporná opatření byla tato částka snížena o 100 000 a tak v současné době zbývá čerpání 337 000 korun. V rámci úpravy podmínek grantového systému podpory jsme se rozhodli k tomu, že žádosti o dotaci z kulturního grantu bude schvalovat rovnou rada města a ten žadatel tak nebude muset čekat na vyplacení té částky, tak jak tomu bývalo dříve. Na každou jednotlivou akci město přispívá do maximální výše 50 000 korun. Došlo k jmenování nového ředitele příspěvkové organizace Sportoviště VM, kterou bychom rádi zřídili 1.9.2020. Na základě doporučení výběrové komise rada města jmenovala novým ředitelem příspěvkové organizace Sportoviště VM inženýra Michala Hořínka z Lhotek. S ním se těšíme a doufáme v dobrou spolupráci. V minulých dnech došlo k havárii vodovodu v lokalitě Fajtův kopec v zahrádkářské kolonii pod dálnicí. Vedení města se setkalo se zástupci zahrádkářů přímo na místě společně se zástupcem vodovodu a kanalizací. Bylo projednáno celá tato problematika a následující den byl vodovod opraven a došlo k jeho opětovnému zprovoznění. Ve čtvrtek 25.6. v 15.00 proběhne v koncertním sále Jupiter klubu veřejné jednání o pravidlech spolupráce města, svazu vodovodu a kanalizací Žďársko a soukromých stavebníků nebo developerů. Jednání se zúčastní i předsedkyně svazku inženýrka Dagmar Zvěřinová. Tímto zvu všechny, které tato problematika zajímá, nebo kteří mají nějaký záměr stavební, aby se tohoto jednání zúčastnili a přispěli svým názorem. Dospěli jsme tak k jednotné dohodě, která bude od té chvíle aplikována vlastně na každý další stavební záměr. Vedení města pozvalo včera na radnici ředitele základních a mateřských škol zřizovaných městem. Při této příležitosti a při přátelské besedě vedení města poděkovalo za zvládnutí nezvyklého způsobu výuky, který byl po dobu několika měsíců aplikován a tímto takzvaným bezkontaktním způsobem byli žáci po tuto dobu připravováni. K dalším následujícím akcím chci připomenout, že tento víkend je víkendem pouťovým, při kterém v sobotu se uskuteční NKT půlmaraton a v neděli proběhne tradiční pouťový jarmark. Následující víkend se uskuteční akce Kmínový festival a pozdějším týdnu kolem 27.6. bude na náměstí takzvaný Burger Beer Fest. To je asi k těmto kulturním akcím všechno. Přeji vám následující dny a týdny pěkně. Já vám přeji krásný čas.